V době šetření se Praha pustila do obří výměny zastávek městské hromadné dopravy. Funkční přístřešky mění za nové funkční přístřešky. A to všechno kvůli ukončení mnohaleté smlouvy s firmou spravující městský mobiliář. V době všeobecného šetření, utahování opasků a krušných podzimních vyhlídek se v Praze naplno rozjela akce, která na první pohled vypadá jako rozhazování peněz. Jedny funkční přístřešky na zastávkách městské hromadné dopravy se tu mění za nové funkční přístřešky, které jsou prakticky úplně stejné, jen trochu více černé. Mně to připadá spíš takový příměr k tomu, jako přebarvovat prostředky městské dopravy. Zbytná věc. Tak asi. Já myslím, že to všechno v pořádku. Jste stál na nový zastávce? Ano, určitě. Je to jinačí pocit? Určitě. Super. O prázdninách, tak řada míst z metropole vypadá přesně takhle. Stará zastávka tu není a nová také ne. Výměna rozhodně není levnou záležitostí. Za 690 nových zastávek město zaplatí 830 milionů korun. Pro představu Světlana Cázovou, která se pustila do kompletní přestavby svého náměstí, by se za tuto cenu mohla postavit 10 náměstí. A Kožichovice u Třebíče, jež zase usilují o radnici, by měly 40 obecních úřadů, kdyby je ovšem potřebovali. Vše se děje kvůli tomu, že Praha neprodloužila smlouvu s firmou JC Deco, která městský mobiliář spravovala více než 26 let, od roku 1994. JC Deco opakovaně odmítlo prodej městského mobiliáře hlavnímu městu Praze a hlavnímu městu nezbylo nic jiného, než mobiliář si pořídit do majetku tím, že ho zakoupí. My jsme chtěli, aby tady byla veřejná, otevřená soutěž o někoho, kdo by to dál provozoval, znamená prodával by reklamu, staral by se o to a městu by z toho plynuly peníze. Město nyní utratí téměř miliardu korun za výměnu zastávek, které dostávalo od společnosti GC Deco zdarma. Městu jde hlavně o to, aby mu plynuly příjmy z reklam, které by měly za 14 let obří investici umořit. No a bonusem je, že Praha bude moci mluvit do toho, co na reklamě bude. Josef Kolina, CNN Prima News. Nesoulad ve vládní koalici kvůli slovu manželství. Novela, pod kterou se podepsali poslanci z vládních stran i opozice,